Takže čau ty lidi, vítejte u nového videa a dneska budeme hrát Rainbow Friends. A nebudu na to sám, ale budou tady se mnou Dan... Čus! A Tomáš! Ahoj lidičky! A budeme se snažit přežít před duhovými kamarády. A jdeme rovnou na to. Tak kluci, pojďte za mnou. Tak, naskočíme tady před autobus. Ty jsi tam zmizel. Ne! Co se stalo? Takže jsem zpátky a jdeme do autobusu. Pojďte další, jdeme. Ne. Tak. Počkáme, až se další lidi nastoupí. Je, my tam jdeme jak moje prababička za druhé světové. Taky mi vyprávěla, už jdu tam autobuse. Takže lidi, právě už někam jedem. A je to docela strašidelné. Jako neměli jsme tam jezdit, bylo tam napsáno. Ne! Pojď nám odtahuju, Karla! Ne! Ne, Karle! Ne, kde to, ne, kde to stále, co? Normálně my tady můžeme kraučovat. Ty vole. No, tak takže lidi, jdeme na toho šit, tak to máš co, co musíme teď udělat? Hledat kostičky. Ok, tak jdeme hledat kostičky. Tady to zas plynuje, hej hoši, tady to plynuje, možná moje babička měla pravdu. Ne. Čekaj, dá se to otevřít, nedá. Roha! Ne, já potřebuji vybrat! Pojď sem, vlež sem, ale z nahoru. Pomoc. Kde jste hoši? Kostičky, já jsem našel kostičky. Tady jsem, pojď sem, vole. Lidi, viděli jste to? Jsme to se třasli. Čekej, bacha, tady to vypadá jako, že tady něco možná bude. Možná jo. Tak, jdeme. Tady asi mám vybrat kostičky. A kostičky, počkej, jak je vám, hej. Bacha, tam bude. Kýpci se schovávají do krabic. Susi. Já se můžu tady schovat, já? Děcka, pokud někdy uvidíte otevřený elektrický drát, nešahejte na ně. Ne, fakt ne, jako děcka, nedoporučuju vám to. Zkoušel jsem to a teď mám jenom dva zuby. No. Nedoporučuje nikdo. Čekaj, dá se s tím zazvonit? Nedá, škoda. Nemůžu najít. Hoši, ten frajer právě prošel kolem mě do toho titru. Kde se mají dávat ty kostky. Ano, to dělají. Nechá strašil, ne? Já se fakt bojím, hoši, kde jste? Co to je? On právě prošel kolem mě. Našel jsem kámo. Hoši, já jsem kámo, teď se tak schoval. Dobré hoši, zvládli jsme to. Dobře, boys. Kámo, on prošel přímo vedle mě, kámo. Mám tam borku zabil, nebo co jsi to dělal? Shit! Hoši, já jsem ho našel. Jdem se na něj kouknout? Ko? On má hodně dlouhé ruce. Co to je? Jdem za ním. To je Zek z Volka, kámo. Dane, jdem za ním. Hej, to je Zek z Volka. Ty nás čapne. Kámo, čím na to, vole. Frare, jak jsi... Kámo, on tady tančí, čím na to. On tě ošahá, kámo, nechoď k němu. On na tebe jednou čapne rukou a už se nezbudíš. Já jsem našel hrádlo. Kdybyl na něho krabice, prosím. Jo. Hoši, já jsem možná našel kanál. Tady to smrdí. Ale má jenom jednu barvu. Zrovna tam jdu s jídlem, hoši. Jo, tady je mašinu. A máš mlíko? Nemám. Nemá. Dobře, tak to se vrátí. To měl udělat můj tata, už 8 let se nevrátil. A dár. Proč nejdeš pro jídlo, Tome? Tady nikdo není. Kamo, kolik ještě lidí je? Hodně. Hodně bych neřekl. Bacha, slyším zvuky od toho zelenáče. On jako teď tady... Jo, tady je. Ne. Frere, dobré, klidni se. A jdu za ním. Pomalu, Snakesy, pomalu. Hej, mám si sundat tu krabici. Ale může zabít, jo? Hej, počkej, mám jít za ním, mám si sundat krabici. Jak je rychleji, zdrhnu? To mě docela pomalej. Kam jsem dal krabice, jdu za ním. Ne. Ne, dobré frére, já jsem si to rozmyslel, on se na mě otočil, jde za mnou. A už máte to jídlo? A tam je. To nevidět, to tam běží.
Kam já hodu bejtit. On teď na mě tančí nějaké tance. Oši mě viděl modrásek. A docela za mnou vyběhl. Dobré, pohoda. Dobré fazo. As a game, oši jako. Co to je? To je nějaká zelenina, kámo. Kámo, frér tam natačí. To je nějaká špatná mrkev, oši. Ne, to je kámo, jsou kámo chipsy, to je normálně Bohemian chips. To byly granule, kámo. No však jo, to dávám kočce vždycky. Máš kočku? Já vím, že máš koně. Tak kolik umřel? Dva. To jsou trapáci. Jaj, frér to neumí. Modrásek, rychle, schovej se. Frére, klidni se, hej, pomalu, Snake si, pomalu. Frér dostal zachvat, čum. Kámo, frére. Ale frér má takový... Ale čum na to, frére, chudák, on má skoliozu. On má takových 90 tun, kámo. Hej, čum, on má skoliozu, frér běží zase, neví co dělá, čum, on má ohle zada, kámo. On asi dělal deadlift. Ty máš skoliozu, kámo. Kámo, on má skoliozu. Čum na něho. A teď, kámo, on... Hej, co to je? Kámo, on pacha sebe vraždu, on se chce, kámo, zabít, on skáče do zdi. Nech toho, kámo, ublížíš si, já budu pomoct. Víte, tomu tak tam nechodím. Našel jsem fusek. Já budu pomoct, on, hej, kde jsi? On vypadá jak Vandel Dingle, kámo. Já budu srovnat ty zada. Tebe srovnám brzo. Kámo, on mi utek. Kamaráde. O, mám to, já našel tu věc, kámo. Já jsem taky našel jeden fuse, dokonce i druhý. Kámo, kde je ten můj duhový kamarád? Já chci můj duhový kamaráda. Je tam zelenáček, tak pozor. Hej, kde to mám dát? Hoši, tady bude nějaká odpadní příšerka. Hej, kam to mám dát, hoši? Teater se to jmenuje. Theater. Už tam vím, už tam jdu. Co je? Jsem tady. Ale ne, hoši, oranžový už je tady. O, ne. Jim se schovej. Vyřeším. Hoši, on prdí. Bacha, tady je zelený. To sklidnil. Tady je mistr zelený, schovej se. Dobré, pohoda, hej. Zas má dluhé chapadla. Kam, frérové, frér normálně ruku prostrčil zdí. A frér zase hoši, dával bych si bacha na to. Frér trošku má skriplenou ruku. Měl by mu někdo dával pomoct. Dával bych si bacha na oranžového toaletního muže. Proč? A on není moc family friendly, on za sebou zanechává prdy. O, co to tady je, kámo, proč tady? Tomáše, měl bys začít být užitečný, prostě, kámo, a nekempit. Tady je, kámo... Fuses, jako. Co to je, kámo, já nevím, jak to ani popsat, to je prostě nějaké ptáče, nebo kámo, nějaké prostě... já nevím, drak prostě tady je mladý drak. To je oranžový. Ne, tady je nějaký jako modrej, jakoby, tady je modrej prostě z ventilace. Na modrého bacha, ten je agresivní. Jo kam, má mikroagresa. On má skoliozu, on se s tím neumí vyrovnat. On má tu veru. On má skoliozu a neumí se s tím, chápeš, vyrovnat. A tu vodu můžeš říct, ale nebudu. Ať má IT. Ne, kamaráde, ne, on mě našel, já si umřu. Ne. Ne! Co to stalo? Ne! Ty jsi umřel na muže se skoliozou. Kámo, ne! On se s tím nevyrovnal. On se s tím nevyrovnal. Stivne, my to za tebe dokončíme. Věřím vás, hoši. Takže lidi, tady jsme viděli trochu frér na mě jako... Tohle vystřihnu. Takže jsem to trošku nezvládnul. Normálně mě našel můj duhový kamarád, je velmi nebezpečný, ty jsi na něho bacha. Trochu ho srovnal jako. No, mě trochu srovnal. No. Co to bylo? Tam běžel prostě ten oranžový frajer. Frajer tu zase běhá, kamo, dělá tady. Ježdí ještěrka, schovaj se. Kamo, tady je chňapík. Kamo, to je chňapík. Kamo, já jsem nevěděl, že chňapík je zlý. Já jsem měl vždycky rád. A on mě takhle zradil. Co to chňapík? Co to udělal chňapík? Chňapík je zlý, hoši. Takže jsme jakoby asi hoši prohrali.
Nevadí, snad se to povede příště. Takže lidi, dneska jsme si zahrali Rainbow Friends. Bohužel jsme to nedohráli. Ale pokud se vám video i přesto líbilo, tak dejte like, odběr nebo napište nějaký hezký komentář. A u dalšího videa zatím čus.